Samozřejmě Hornácko byla velká, hudební Jaromírova láska, speciálně si obluboval píseň Ujarova skala, kterou ho naučil Dušan Holý. A já bych teď poprosil, taková nedokonalá moje nahrávečka na foťák při nějakém, myslím, že na konci jistých strážnických slavností nás Jarin odvelel do Řesovic a tam na zahradě jeho chalupy, která už se tady průběžně nějak objevila, dokonce o ní je ta píseň, kterou zpívali Kyjoviáci, tak jsem natočil tak nedokonale, ten zvuk je špatný, jak Jaromír za doprovodu kytary Jurij Petrů zpívá tuto svoji oblíbenou píseň. Na to pak navážou Hornáci a samozřejmě se tady zjeví majstr Hrbáč, takže se máte na co těšit. Prosím, puste tu, Jaromír tam v začátku něco říká, puste tu na hrávečku to video, jo? Thank you.
Končila moje inscenaci Gazdiny Roby zde v tomto divadle. Přesně tak to byla utnutá na konci. A teď přichází Martin Hrbáš, až je kategorie přátelé souputníci Jaromíra Nečase, když majstruje mladíček vedle Jaromíra. Ale je tady. Spustí sadu hornáckých hloťáckých sedláckých, které kdysi v úpravě Vladimíra Kousáka naspíval se s tím druhým bratrancem Dušanem Holým, který pořád sedí v té loži a ještě ho nenapadlo, že by mohl vyrazit na pódium a něco zaspívat.
nachystal takovou pasáž, kterou jsem nachystal v zásadě kvůli Dušanovýho Lému. To se jmenuje Albánie. A já musím říct, že Jaromír s náma chystal různé výpravy. Na jeho 85. narozeniny jsme měli jet do Tibetu a měl představu, že tam zemře a jeho tělo rozsekáme a hodíme supům, jak je tam zvykem. Já jsem mu vysvětloval, že tam je komunistický čínský režim a že nás zavřou v životě, pokud nás nepopraví na fotbalovém hřišti veřejně, tak v životě neopustíme kriminál. Ale už byla nachystaná delegace, myslím, že v ní byl Jáchym Topol, Jirka Peňáz, řada našich jiných kamarádů, kteří byli Jaromírovou osobností okouzleni. To nevyšlo, protože Jaromír na Hornáckém plese nějak zapackoval, spadl ze schodu, měl krvácení do mozku a odložilo se to tak, že na jeho 90. pojedeme do Albánie, kde s Dušanem Holým v roce 1962 zahodží, samozřejmě významně zahodží, vystupovali, byla s nimi zpěvačka Vavrisová, pak nějaké dvě dámy, které zpívaly vážnou hudbu a Jaromír doprovázal, myslím, na cymbál, Dušan je to tak, aj. A pak tam byla ještě zpěvačka Margarita Christieva, zvaná Baby z Tyranny, klavíristka, která už asi v 17. hrála v Paříži. Jaromírova taková, abych řekl, trošku až tajná, ne láska, je tady rodina, ale prostě žena, kterou obdivoval. A rozhodl se, že pojedeme po jeho stopách Albánii, k jeho 90. Zatajil nám, že 3 dny po návratu jde na operaci, těžkou. A pak nám lékař říkal, odjeli jste s 90-letým starcem, vrátili jste se se 70-letým mladíkem. Čili jsme jeli tato sestava. Adoptivní synové jeho, Jura Petru, Jura Plocek a já. Měli jsme lékaře výpravy Juru Rohala z Velehradu, jehož fotky za chvíli uvidíte. A ještě to nepouštějte tady, bacha, ty fotky ještě schovejte, kdo to pustil? Nejdřív je video, schovejte ty fotky, hoši, neprozraďte nic. Fotky budou znovu, teďka bude video, až řeknu. A pak jel ještě, kromě toho, majitel automobilu svadební romance Kyjov, Severin Kuchař, který měl růžový Mercedes s kytičkama, takže 7 chlapů, kteří mi homosexuální přátelé prominou, 7 chlapů v růžovém Mercedesu ověnčeném kytičkama odjelo do Albánie. Já jsem se albánsky naučil větu, toto je náš stařešina a jedeme, hledáme jeho milenku, a kdyby nás chtěli Albánci podříznout, protože stařešina a milenka, to jsou 2 slova, která na ně působí. Našli jsme Margaretu Christievu, to bylo velmi zajímavé, a velvyslankyně v Albánii zorganizovala večer v Tiraně. My už jsme byli trošku jak zvířata, ale našli jsme poslední čisté trička, nebo jsme si vyprali trenky, ponožky a šli jsme tam a pozvali taky absolventy českých a slovenských vysokých škol, kteří tady byli na přelomu 50. 60. let. Což byla doba, kdy už vznikal semafor a tak dále, čili něco jako, představte si Albánie té doby. Pastevci, bunkry a já nevím co všechno. Izolovaná země prakticky, to jako kdyby my jsme byli v Liverpoolu v době, kdy vznikali Beatles. A oni uměli ty písničky toho semaforu a tak dále, čili my jsme se sešli na té ambasádě. Já jsem své ženě zatelefonoval, ta šla k Nečasu, vzala fotku, kterou měl Jaromír za sklem, to dal Radek, syn, doma to naskenovala, poslala do Tirany na ambasádu, paní velvyslankyně to vytiskla, vložila do desek s trikolorou a přišla Margarita Christieva, její muž, velvyslanec Albánie v České republice, absolvent FAMU a překladatel Hrabala, asi o 20 let mladší než ona. Telefonovali jsme Dušanovi Holému, a Jarin za doprovodu Jiry Petru zaspíval, to vám teď pustíme, a pak ukážem ty fotky. To bude ta Margarita Christieva. Na závěr je hromadná fotka i s jejím mužem, který říkal Jaromírovi, já jsem tak žádlivý, kdybych tady měl nůž, tak vás podříznu. Jaromír vytáhl takový lovecký tesák a řekl, račte si posloužit. Padají od Ježíška,
Jaromír měl totiž vlajku, kterou si přivezl v tom roce 62, dal mě ji pak po návratu, mám ji doma schovanou. Pojďme dál s těma fotkama a tady pláče. A manžel tam žárlivě vzadu ještě okukuje, ale pak pochopil, že to je vážné. Jaromír byl naprosto okouzlující. Pojďme dál s těma fotkama, ano, kytku měl, to paní velvyslankyně nachystala. Mimochodem, vypli jsme jim na ambasádě všechny zásoby. A i když jsme měli vlastní slivovicu a došlo to tak daleko, že paní velvyslankyně řekla, teď poruším všechny předpisy, mám tady zásoby, které jsou jenom pro významné návštěvy, ale neodcházejte, vypijte to také. Zpívalo se všechno, co oni znali ze semaforu, ale i takové písně, jako třeba Jdou vojáci, jdou a tak dále. Tak prosím, pojďme dál a pak si pustíme něco, co mě dal před časem Dušan Holý a ještě za Jaromírova života a já jsem chtěl, aby se to vyvolalo včas, ale nepovedlo se to, aby to Jaromír viděl. A to jsou filmy, z kterých fotky nikdo neviděl, a to jsou filmy vyvolané, černobílé a na nich jsou ty záběry z toho roku 62. Tak pojďme dále, chlapci. Ano, Jaromír v Albánii v roce 62. Tohle myslím, že je v Apolonii, kde jsme byli taky. Pojďme, můžeme pouštět dál takhle. Tohle Dušan je možná ta Margarita Christiva, ano, pojďme dále, vidíte, a tady Jaromír se svojí nožkou odpočívá ve vlóře, mám dojem, kde Dušana namáčeli do moře, je to pravda, Vrbčané moc neuměla plavat, víte. Pojďme dál, pojďme dál, a tady je aj Dušan, vidíte ho, jak sedí, jak sedí pod tím sloupem. Jaromír už je oblečený, Dušan už je zvyslečený, oni se střídali. A ještě to máme nějakou fotku, nebo to je všechno? To bude baby z tyrany. A pojďme dále. Je tam ještě něco? Tak, stop. To jsme my dva. První večer v Albánii v turistickém informačním středisku. Tak toto necháme. A přátelé, teď pozvu na pódium inženýra Milana Kryža z divoké hrochoty na středním Slovensku.